Nemáš okno do piči? Mám. Otevřený. Až fashion dáme fashion, no. No tak ještě si zahrajeme, ne? Musíme dát... vyhrát. Mám pistolku, no. To je zmrt kurvený, zasraný. Ty vole, neudělej Allah Akbar, te píču, jsem to prostě musel pálit, vole. Ty jsi kámo blázen do píče. Píčo, musíme to lajpit ten stream, kurva! Yes. Knock. Jeden je nokle, ještě jeden G asi. Nemá shieldy. Je low as fuck, 50 HP. Jo. Nice, kurva. No, to bylo on. Niceu! Jak bych řekl. Nice, kurva! Ty píčo, kurva! Ty budete tryhard as fuck, jdu k tobě. Posílám tam raketu, posílám tam raketu. Na první, ne! Mrtko! Dámo, luzra, luzra mu dám za tebe. Nice. Klauníčka, tady máš. To kamo mi bude mít 2K. Chápete to? To nemůže ho máma, vy mě hitnu. Já to můžu rád, že jsem věděl, že se nechám hitnout, vole. On je jeden v zóně, střílej do toho, co je v zóně. Kde? Tam, pod náma. Dej mu, nice. Do bílých, do bílých. Ono healuje, buzera. Počkej, já tam pošlu raketu, jo? Cracked? No. Pěkně. Ty vole. Dobrý, ale oni jsou kámo, ty tam máš nějaký peťáku, tady máš nějaké vole. Dead vole, chill out. Pičo, takový sedky skurvený. Páma? A nebo jdou spát jo, až jo, tyto? Oni mě buzerujou na to. Se nedivím jako by no. Já to budu muset udělat jakoby. Tady my jsme teď všichni v jednom patře. Ono tady je sice hodně prostoru, ale já se asi přestěhuju dolů, protože tam je volno. A tam bych si mohl udělat jakoby streamovací pokojíček a nebylo by to tak nahlas. Tak to by bylo nice. Yes. A chci si koupit kámo, víš co si chci koupit? No. To bude nice. A je na to našetřit. Já chci takový, to je pouchací pytel, ale není to pytel, ale je to panák, jestli jsi to někdy viděl. Jo, já budu mít teďka, tak co nejdřív už to chci udělat, no, tak snad do týdne pytel za sebou, no. Jakože boxovací. To bude nejlepší, kámo. Panák je asi lepší, no. Můj mu říká Andrej Babiška, on bude dostává fatky, jak ty je. Jsi tam nalep to, nějaký skin z Fortniteu, obrázek. Ha, kouci ho, kámo, mu dám akci. Pičo, ty co máš za ping, vole, ty sráče? Oh! Ty pičo, to bylo těsný celkem. Máš tady shieldy, gal. Let's go. A mám metky pro tebe. Nice. To musíme už teďka, vole, vyhrát. Máš dost matra? Jsem z něho pobral. Mám litr, no, mám litr. Jo, nice. Já mám přes dva, tak kdyby jsi něco pak chtěl, řekni. Pojď, pojď, pojď. Hra. Mám tři launchpady, takže můžem fightit a pak launchnout, jestli chceš. Kreknul jsem ho. Hej, on má bílý, ten co to vyhrál. Já mu tam pošlu raketu, počkej. Podkopem to? Možme. Jsme mohli, hej. On skáče dolů, buzerant. No, on letí, zkus ho trefit. 21. Kurva, já přebíjím. Kam zmiznul? Už doletěl, kámo, dámhle. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Chceš u mě? Pojď sem. Jdu. Ty vole, kreknul jsem ho znova. A koho teď krekuješ? Pojď, pojď, no toho, pojď, vystav se za mnou nahoru, já mám launchpad. Jdu. Bacha, tě netrefí. Bahadáme, míří na tebe, míří na tebe. Yes.
25, kamo, kolik má shieldu? Jako má docela hodně, no. Přebíjím raketomet? Já mu tam pošlu raketu, a? Bacha. Ať nespadneš za ním. Je dole, posílám raketu tam. Mám jenom shieldy? Dead. Poberu loot, nice, všechny. Nice. Nice. Nice, kámo. Ty jsi jiný blázen, do píči. Let's go. Kolik máš killů? Dva. No, dva suby. To dáme ještě, 7 lidí ještě, že? Čas snippet. Je, dáme ještě. Dáme ještě nějaký kill. 15 roku, vám. Nemáš tady, rakety, velký, náhodou? Velký poťák tady je. Řeknu ti, kámo. Dej si ho, já ti vezmu tu snipu, já ti beru. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Máš tady. Máš rakety? Ne, ani jednu, kámo, do píči. Nevadí, tady máš tu snipu pak. 5 lidí, vole, pojď. No, prostě. Největší tryhard, pojď teďka. Dobré. Jak nikdy. Jsem tryhard. Ale... Altairus nahodil follow. Píšel jsem si jinak uklik, kámo. Kámo, kde je někdo? Aj Knírek. Děkujem velmi pěkně. Ticho. A kvůj, pičo. Co to je za někdo? Tady nikdo není asi. Doufám ten. Tam jsou. Nebo tam je. Skáče jak zajíc. Kde? Ta, na Enéčku. Za tím kopečkem malinkým. Tam staví jo, už. Tam je týpek ještě. Jo, jo. Pojď na něho. Já potřeba by se zastavil, jsme. Čau, Marko. On jde dolů. On písně napsaný, já on to pak pustím chat. Dobré. Je vzadu až. Dobré. Ty vole, to co jsi tam děláš za bejsku? Pojď tady tohle. 31 dostal. Tohle musíme zajebat. Další follow, kámo. Martin, díky moc za follow, bro. Počkej, je tady nahoře, nebo kde je ten sráč? Ne, dole, kámo. To jak postavil teda? Jo, on je v tom mostu, vole. Už není sráč. Nice. Ty pičo, blázen, kámo. Pojď, vole, pojď to, jak, pojďme jim dát Irán. Těm, co tam mají tu bejsku, jak v Iránu se budou cítit. Iránský bomby za 200 do hlavy. Nemám, pojď, nemám, už jim to tam posílám. Už dostávaj bídu. Ty pičo, lepou, kámo, ty si žijí blázen. Sprejuje, sprejuje, neboj se to. Já budu přebíjet raketomet a ty sprejuje. No nikam nejdeš, chlape, vole. Bacha. Píča, dostal jsi. Zvýhluj se, máš shieldy? Yes, mám. To je to, co je za sračky. Jeden dostal minus na několik. Dám se ještě medkit, kámo. Já uspraju těma raketama, jim dojde matro jako. Nevím, jestli jim to dochází teďka. Klidně spraju skrz ty rakety. Počkej, až vystřelí ta raketa a vystřel ty. Už nemám rakety. Dead? Medvěd, vole, tady u mě. Dead, vole, všichni, zár, poslední, hype. Už jenom jeden to máš, zařvi si. Pojď, dej mu, a opět zařvi pak. Nice, kurva. Jsi botnul do flašky, vole, jdi. Nice. Dobré. Tomáš u Twitch, máte v popisku videa, díky, že jste to dokoukali až sem. A zatím čus. Nazdar! Nice, kurva.